Vítám vás u sledování posledního Expresu Pardubic v tomto měsíci, kde vám ukážeme, co do města přinesl závěr března. Do škol v Pardubicích nyní chodí zhruba 170 ukrajinských dětí, které uprchly před válkou. Jsou rozdělené do 14 základek a postupně by se měly alespoň částečně zapojit do výuky s českými dětmi v jejich věku. Na základní škole Pola Beny 3 v Pardubicích mají velkou výhodu v tom, že zde pracují dva učitelé, kteří mluví ukrajinsky a dětem v začátcích pomáhají s dorozumíváním. Učíme nějaké frázy, nějaké slovíčka, pracujeme s abecedou, aby jich naučit připojit se do výuky, aby si zvykli do našeho prostředí. Vše ale zatím funguje jen v rámci kapacity dané základní školy a času kmenových učitelů. Město by proto rádo zřídilo takzvané adaptační skupinky. Čekáme na to, až se vyjasní systém financování, aby jsme byli schopni spustit právě ten systém 220 míst v adaptačních skupinách. Adaptační skupiny by mohly fungovat například v prostorách domu dětí a mládeže nebo na základních uměleckých školách v dopoledních hodinách, kdy nejsou využívané. Gabriela Mlinka a David Záruba, Televize V1. Jednou za 10 let musí loď Arnošt z Pardubic na povinnou kompletní revizi, kdy ho technici rozeberou téměř až na kostru. Jak tedy tato oblíbená loď vypadá bez kabátu, zjišťoval náš štáb. Loď byla vyrobená v roce 2001. V roce 2011 prošla modernizací a od dubna 2012 je pod správou dopravního podniku města Pardubic, který musí zajišťovat její technický servis. Provozně není problém s ničím, s pohony, s kormidelní soustavou, s hydraulikou, všechno tohle je v pořádku. Proběhne rentgen pláště lodi, nádrží a z toho až vyjde výsledek, co bude vše potřeba opravit. Revizi dělá firma Jesko v Hlavečníku, kde teď Arnošt stojí bez svrchního pláště. V roce 2011 proběhla rozsáhlá rekonstrukce a modernizace. Ta rekonstrukce a úprava tenkrát stála téměř 6 milionů korun. Se samozřejmě zase budeme pohybovat řádově v milionech korun, i když se ty opravy nebudou týkat designu lodí. Do konce března by měl dopravní podnik znát podrobný technický stav lodi. Podle toho se pak bude odvíjet, kdy se Arnošt zase objeví na Labi v Pardubicích. Ředitel Tomáš Pelikán se obává, že může být oprava náročnější a protáhne se až do září. V Pardubicích odstartoval pilotní projekt na podporu pohybu ve školkách. Děti v předškolním věku si hravou formou zvýší takzvanou pohybovou gramotnost. Cvičení se odehrává na barevné a měkké gymnastické sadě, pomocí které učitel dětem vytvoří nejrůznější překážky a pohyb je tak pro ně rázem zábavnější. Tahle sada je výborná i v tom, že se dá použít venku. To znamená, během 5 minut máme přemístěno ven na zahradu, na trávu. Jaký cvik, nebo prostě co z tady toho pohybu máš úplně nejradši? Ten kotrmelec. Nejvíc líbil, jak jsem prolejzal tím kruhem. Třeba asi to prolejzání. Cvičení je zaměřené na správné protažení, posílení a držení těla a také na relaxaci. Prvního semináře se zúčastnily dvě pardubické mateřské školy, a to Brožíkova a Duha. Obě mateřské školy tak mají dostatečný prostor. Víme, že tam jsou velmi aktivní paní ředitelky a paní učitelky, které jsou akční. Město za seminář a vybavení pro obě školky zaplatilo celkem 120 tisíc korun. Do budoucna by chtěli Pardubice proškolit a vybavit i další mateřinky. Patrik Andejsek a Gabriela Mlinka, Televize V1. A to je pro tento týden z Expresu Pardubic vše. Díky za pozornost a brzy na viděnou.